Jdem na to. Levá 7, pravá 6 ven. 20, horizont středem, na horizont pravá 2, 4, 50, pravá 5, levá 5 teď. Pravá 5, levá 5 teď. 50, brzdička, levá 5, pravá 5 teď. Brzda levá 6, 7, trávou doleva, hned pravá 6C, doprava. Do levý 5, obrubníčky vyházený. 60, brzda, levá 7C, vlevo obrubník za smrček. 30, horizont levá 1, dopraví 4, 60, brzda, levou 6 pro brzdit trochu dobrá, do levý 7C, doleva do úzkýho. Levá 7C, úzká. 80, brzda levá 1, pravá 7, díra mezi kola. Brzda levá 1, pravá 7, díra mezi kola. Dopraví 7C, doprava písek. 40 středem. 60, levá 5, voda pro brzdi, hned levá 6. Levá 5, voda pro brzdi, hned levá 6. Do pravý 5. Levý 3. 50, pravá 1, levou 1 pro brzdi, 40 retarder. Pravá 6, levá 6, za ním jump. Za ním jump. 30. Brzda pravá 7C, pravo pilíř. Pravá 7C, doprava pravo pilíř, hned levá 7C. Horizont pravá 6, dobrá. Do levý 2. 30, levou 6, dobrou pro brzdi, 20, pravá 7C, doprava šotol. Pravá 7C, doprava šotol. 30. Horizont levá 7C. 30. Pravá 6. Hned pravá 6A. 30. Horizont levá 6. Díra mezi kola a hned pravá 6 plus. Levá 6 teď. 30. Pravá 6. Dlouhá dobrá. Pravá 6 dlouhá dobrá. Do levý 1. Do pravý 3. 30. Horizont pravá 1, hned pravá 2, do levý 3 dlouhý, hned pravá 2 dlouhá. Levá 3 dlouhá, pravá 2 dlouhá, na horizont středem 30, pravá 5, 6, dobrá teď. Pravá 5, 6, dobrá teď, do levý 1. Pravý 2, 60, levá 5 dlouhá, pacha utahne. Levá 5 dlouhá, pacha utahne. Do levý 1, 60, levá 5 dlouhá pro brzdi, pravá 6, levá 6A, levou 5 dlouhou pro brzdi, pravá 6, levá 6A, 30 brzda, pravá 6, bacha, šotol dlouhá utáhne. A hned levá 6C7. Levá 6C7. Do pravý 5, pro brzdi 30, pravá 8, hodně trávou šotol. Do levý 6 plus dlouhý, do levý 6 plus teď, levá 6 plus dlouhá, do levý 6 plus teď, do levý 2, pravý 2, hned levou 5 pro brzdi, levá 6 trochu dobrá. Do pravý 7, 7C středem, pravá 7, 7C středem, hned levá 6 dobrá pobolí. No, jde to trávou. Levá 6 dobrá pobolí. Levou 6 plus pro brzdi, pravá 6 je dobrá. Levou 6 plus pro brzdi, pravá 6 je dobrá. Do levý 3, pravá 7 přes horizont. Rovně středem moc šotolu. Pravá 7. Hned levá 3. 50. Pravá 6 dobrá. Do levý 6 teď. Pravá 6 dobrá. Levá 6 teď. Do pravý. Lídek ne. Nešel tam chvál? Jo, pravá 1, do pravý 3 přes horizont. 50. Pravou 4, 5 pro brzdi, hned levá 6A po levu. 4, 5 pro brzdi, levá 6A po levu. Do levý 6A pro brzdi. Hned pravá 6 zvolni. Brzda levá 6 plus volně, brzda pravá 7 přes horizont.
Brzda levá 6 plus volně, pravá 7 přes horizont, hned levá 7C, dobrá. Levá 7C, dobrá. Na horizont středem, do pravý 5, do levý 6, dobrý, teď. Do levý 6 plus probrzdí, pravá 6 ouská. Levou 6 plus probrzdí, pravá 6 ouská. Do levý 3, 5 probrzdí, horizont levá 5, pravá 5. Levou 3, 5 probrzdí, horizont levá 5, pravá 5. Brzda levá 2, pravá 6, levá 6. Levá, pravá 6, levá 6. Hop. Já jsem tam nedal trojku, víš? Jo, tak to jo, já myslím, že jsem nějak